Mirek Fikar je včelař. A vlastně se nebojím říct včelí workoholik. Je mu 35 let, rozvedený, 2 dcery a v jeho blízkosti se vždycky vyskytuje Rita. Nebojte, to je Fena. Když zrovna nevčelaří, tak se stará o svůj dům u České Lípy a o zahrádku. Takže pokud nejste alergická na bodnutí včely, a to není žádná legrace, tak Mirek, včelař Mirek, hledá svoji královnu. Ahoj. Ahoj, Laďko. Čau. To si přišla pravý čas, zrovna vytáčíme, tak potřebuji pomoct. Tak mi můžeš jít pomoct vodíčku a to máš ráda. Dneska jsou ale včely v pohodě, takže se neboj nějakého žádla. Včely se nebojím, a když mi pak dáš med? Domluvíme se, uvidíme, jak budeš šikovná. To včelaření jsem měl už od malinka prostě. Já jsem chodil do školy a tak, nebo ještě jsem ani nechodil do školy a už jsem se ke včelám dostal u dědy, u pradědy a všichni se toho báli, nikdo tam nešel, tak jako kluk jsem ho vydržel, tátovi jsem pomáhal, protože jsem chtěl pomoct, chtěl jsem udělat něco dobrýho, že, pro toho otce. To, že jsem šel pak studovat, to bylo takový oddálení toho, že se vrátím zase do toho vesnického obyčejného života. Takže jsem prostě včelařil už odmala a rozjel jsem to teda až po škole samozřejmě, protože včelám se musíte věnovat, to nejde prostě, mám včely a za rok přijdu se podívat. To nejde, jo, to takový jsou včelaři některý, to prostě, ale takhle se to nedělá, to je špatně všechno. Jakou ženskou chceš? Musíme si věřit, tam jde o to prostě být na stejné notě, musíme si vycházet vstříc, tolerovat jeden druhýho, ale hlavně, když je to průšvih, tak si prostě pomoct a nějak se pochopit, nějak se podpořit. Minimálně dělat to samý, no, ty samý zájmy, co máme, nebejt úplně jiný. A právě pochopení potřebuje Mirek ze všeho nejvíc. Před léty totiž u něj doktoři diagnostikovali maniodepresivní psychózu. Je to jenom o tom, jak se k ní postavíte, no, jak s ní budete vycházet, jak se s ní poperete, jak budete dodržovat léčebné režimy a prostě jsou fejšky a pády. No. A to ovlivňuje ta choroba, která se musí ukočírovat léčbou a proto mám vlastně ten invalidní důchod. Tak co by měla mít ženská, aby tě zaujala? To vaření je úplně bomba. On chodí do hospody, se chodí na guláš jako teďko, nebo co, to je blbost, ne? Přitom na jídle se dá nejvíc ušetřit, to ví každá ženská, ne? Tak to ještě. Já budu žrát krobicovou kaši. Máš rád pořádek? Pořádek je zásadní. Prostě musí být, já jsem prostě 7 let byl v armádě 8 a prostě pořádek musí být, to je jasný. A když jsou děti, tak se musí vlastně něco tolerovat, to je taky důležitý. Mirek má však ještě jedno zvláštní přání. Tak když se začneme bavit, tak ten úsměv je prostě podle mě strašně rozhodující. Jestli ty zuby jsou prostě takový, jaký by měly být, takový pěkný prostě, no. Je ti tady smutno? Jsi tu sám? Mám tady ty zvířata. To stačí? Nestačí. Já si myslím. Nestačí, je to důležité mít někoho, když spí, přijdete domů zedřenej a už spějí, ale furt tady nejste sám, prostě cítíte, vnímáte, že tam někdo je v tom bytě, v ten prázdný barák.